Dobrý den, vítejte v podcastu Na okružní, já jsem Klára Havlínová a dnes je mým hostem můj kolega Miroslav Bovesný. Ahoj. Ahoj, dobrý den, ahoj babi. Jenom babi, jo. Nikdo jiný. Nikoho nepozdravíš? Dalšího? Ahoj strejdové, ahoj dědo, ahoj tati, ahoj mami. Míra se upsal do 50. dílu, takže je tady, máme ho tady. A tím pádem oslavujeme 50. díl našeho podcastu, jupí, který dělám s Mírou Bovesným právě, takže tak. To jsem já. Takže začněme. Dokázal byste se popsat v jedné větě? No, nerad sebe sám popisuju, ale minimálně po té pracovní stránce holka pro všechno. Tak jo. Co jsi vystudoval? Základní školu v Bechyni, potom jsem šel na střední průmyslovou školu v Písku, na Silboproudy elektrotechnik, myslím, že se to jmenovalo. No a pak jsem skončil tady. Takže jsi taky vystudovaný elektrikář? Ano. To je super. A vysoká škola technická a ekonomická ti přišla jakože logický po technické střední škole? Ne, logický mi to určitě nepřišlo, ale zároveň to jako nebylo hned po té střední škole. Ono jako takový asi logický pokračování bylo na elektrotechnice na Západočeské univerzitě, kam nás docela dost jako odešlo z té střední. Akorát ten studentský život tam byl jako daleko výraznější než ten studijní život, takže spousta nás taky před prvním zkouškovým obdobím ukončila studium. A já jsem si pak teda začal hledat práci zpátky v Bechyni. A už jsem měl jako byl nastupovat do jedné fabriky tam. A nakonec mi zavolali, že si tam nechávají jako toho člověka, kterýho jsem měl nahrazovat. Takže jsem byl zase jakoby na začátku s nějakým hledáním práce nebo cokoliv, co bych jako v tu chvíli měl dělat. A napsal mi právě jako spolužák, co tady studoval, co jsem šel rovnou z té naší střední, že je to tady super a jdu studovat za ním. Takže, tak to je super. No, takže bylo to super. Já jsem ani nevěděl, že ta škola existuje, nevěděl jsem se tady za studijní obory. A jenom jsem se koukl na to, co jakoby studuje on, což byla technologie dopravy a přepravy. Říkal jsem si, jako, že to uplatnění z toho by nemuselo být špatný, tak jsem si podal přihlášku. Tím, že to bylo, jakoby, myslím si, poslední den těch přihlášek, co to jakoby šlo. Takže tak, někdy v letě až. No. A nestihl jsem ani jako doložit všechno potřebné. Nenašel jsem tak rychle výpis známek. Takže nejdřív mě jakoby nepřijali a přijatý jsem byl až na základě jakoby odvolání, když jsem doložil ty potřebné dokumenty. Super. Takže určitě to nebylo jako logické pokračování, spíš jako taková velká náhoda. A ty jsi teda bydlel v Bechni? Ano. Tak jsi se sem přestěhoval? Nebo jak to? Nejdřív jsem asi rok a půl nebo dva roky jsem dojížděl a pak jsem se sem přestěhoval. A měl spolužák pravdu, že to tady bylo super? Jasně, určitě. I ta škola, studoval jsi taky, nebo jenom jo, studoval, život? Ne, tady jako ten studentský život jsem si skoro neužíval vůbec. Ono tím, jak jsem každý den jakoby dojížděl, ještě jsem v té době jsme si jakoby sestavovali rozvrhy od prvního semestru jako sami, tak já jsem si to jako nahustil do 2-3 dní a zbytek dní jsem byl prostě doma v Bechyni, takže tady v Budějcích jsem byl jakoby málo kdy na nějaký třeba akci. A kdy jsi sem přestěhoval? Přestěhoval jsem se sem na konci roku 2016, jestli se nepletu. To už to jsi ještě nepracoval, to jsi ještě studoval. To už jsem studoval i pracoval. Uh-huh. A jak se to stalo, že jsi tady od té doby zůstal? No, tady pořád? To si myslím, že je další jako velká náhoda. Ono, jak jsem sem šel zatím jakoby spolužákem studovat, tak zároveň další spolužák tady pracoval na IT oddělení. Aha, takže někdo teďka z ITáku je Teď už tady jakoby na IT oddělení vyloženě není, má svoji firmu. Ale já jsem právě chodil jako za ITákama, když jsem měl třeba čas mezi hodinama, jak si k něm sednout, pokecat a tak. A domluvil jsem se s ním právě, že v létě jim pomůžu brigádně tahat kabely tenkrát na rektorátu v prvním patře, co tam předělávají kanceláře. Takže to byla jakoby první práce v úzovkách, co jsem tady měl, brigáda. Jako elektrikář. No, elektrikář plus data. A na to potom navázala povinná praxe,
což vlastně teda 2013 jsem nastoupil ke studiu, 2014 v létě bylo tohleto. A to je 10 let? Po tý, no, no, 10 let letos. A po té povinné praxi, tak Vojta Stehel, rektor, mi nabídnul, abych tady jakoby působil jako pomocná vědecká síla u nich na IT oddělení. A přibližně v té době odcházel náš vedoucí Peťa Oroz z marketingu. Mm-hmm. Takže jsem dostal nabídku pomáhat právě jakoby na marketingu. Odcházel, jakože šel někam jinam a pak se vrátil teda. Mm-hmm, no, šel na nějakou dobu do Rakouska, jestli se nepletu. A já jsem si jakoby říkal, že na IT oddělení je těch lidí docela dost, že by jako byla nějaká šance se tady uchytit spíš jako na tom marketingu. Tak jsem na to kejvnul, no a potom už jsem tu nějak zůstal. Je vtipný, že na tom marketingu jsou lidi úplně z různých oblastí vzdělání a všeho prostě. A tam to může dělat každý, asi tak ne, bys to shrnul. No, jako asi jo. Není to jako nic náročného. Fakt. Spíš no, musíš umět všecko. Musí tě to bavit asi. No, jako určitě, musí tě to bavit a musí mít člověk nějaký jako třeba technický znalosti, vědomosti. Když děláš to, co děláš ty. No, když dělám. Což je co všecko? Třeba například. No, mně přijde, že už jsem tady jako prošel spoustou věcí za těch 10 let. Jako v současné chvíli je to nejvíc asi jako práce tady okolo té multimediální místnosti, plus webové stránky, jsem tam nějaká grafika. A pak taková ta holka pro všechno. Postavit stánek na výstavišti no, a podobně. Ale to třeba i e-shop, že jo, sklad, reklamní materiály, všecko. No, tvorba vizitek. No. A takový ty manuální práce, že ty to musíš ořezat, ty to musíš připravit, vytisknout, dát do stojanů, odnést, přinést. Jo? To ti nevadí? Ne, naopak. Jednak teda manuální práce občas není jako špatná, už to tady pár lidí se myslím i v tom podcastu říkalo, jako že takový mentální odpočinek po té kancelářské práci, kdy člověk sedí jako celý jenom počítače. Ale zároveň mě by asi jako úplně nebavilo dělat furt to samý dokola. A na tomhle tom se mi právě jako líbí, že jeden den člověk dělá web, druhý den se natáčí podcast, třetí den se stříhá podcast, čtvrtý den se jede tamhle postavit stánek do Brna. Furt se jako děje něco jiného. A to ježdění tě nevadí? Ne, mě baví jakoby jezdit hlavně delší trasy, takže čím dál, tím líp. Řídit, jo. A i když jsi tam přes noc pracovně, tak to nevadí? To se mi moc jako nestává už poslední dobou. Teď jsi byl třeba na ty noci věců. Na noci věců, jo, ale tak to bylo jakoby přes jednu noc. Ale dřív jsem jezdil právě jako třeba na Gaudamus. Na celý týden. Bejt tam jako na celý týden tam vystavovat a teď už tam jezdím víceméně jako postavit ten stánek a zbalit. Takže... Jakože se ti nechce tam zůstávat? Nebo už? No, a na ten celý týden asi jako úplně ne, teďko už. Jako kvůli malýmu. No, ano. Člověk už má rodinu, tak je to takový složitější někdy no, v těch věcech. No tak nám pověz, co máš za klučíka. Klučíka? No, Míru, jak jinak? Míru, samozřejmě, no, malýho Míru. První kluk se musí jmenovat po tátovi, pětiletýho, příští rok do školy, chodí tady k nám do školky. Mm-hmm. Líbí se mu tam? Jo, líbí. Každý ráno vyskočí z auta, u dveří je o minutu dřív, než buď já nebo manželka, podle toho, kdo ho tam vede. No a to je taky vtipný. Tvoje manželka pracuje na studijním oddělení, takže vy jste tak jako úplně celkově spjatý s VŠTE. Jo, jo, jo. Takže malej tady vlastně bude školka, škola, střední, vysoká. Střední, až to bude vysoká a pak... Docent, profesor. Jo, takhle. Já myslím, pak ti bude dělat asistenta. Pak ty mu to předáš a budeš jezdit s traktorem. No, to je možný, ale jako uvidíme, co bude chtít dělat on. Já bych byl jako určitě radši, kdyby šel na nějakou technicky zaměřenou střední školu, než třeba jako na gymnázium. Jo. A budeš ti to by šel na vysokou? No, nutně ne. Měl jsi někde nějakou jinou práci, než tady, co děláš teď? Měl jsem jako nějaký jako bokovky, jsem tam nějaká brigáda a podobně, ale jakoby hlavní pracovní poměr jsem jinde neměl. Takže nemáš nějaký takový to srovnání? Jak to funguje jinde? Ne, já vždycky říkám, že jsem vlastně nikdy nebyl na pohovoru, což mi dneska došlo, že není pravda, protože jsem byl na pohovoru tenkrát v té firmě v Bechyni, kam jsem měl nastupovat. Jo. Takže jednou v životě jsem na pohovoru byl. A to ti bylo tak 20, ne? No, to bylo po střední 2012.
Ne, 2013, protože to bylo ještě po té západočeský. Takže ti bylo tak 18. Tyjo, to bych musel spočítat, kolik je to... Kolik je? No, tak... 20, no, 20. A to byl teda pohovor neúspěšný. Pohovor byl úspěšný, já jsem tam byl jakoby domluvený, co tam jako vyloženě budu dělat a tak. Ale právě já jsem tam měl nahrazovat člověka, který měl jít do důchodu a oni se s ním pak nějak domluvili, že tam zůstane s tím, že jako smůla pro mě. Mm. A dovedeš si představit, že bys tady skončil a šel někam jinam na pohovor? To jo, no vlastně asi ani nedokážu. Myslím si, že by to bylo hodně těžký. Ty jsi takový ten vysněný zaměstnanec, který nikam jinam nechce. Nemá žádný ambice jakoby měnit oblast svého působení. No, já hlavně jakoby hrozně nemám rád změny. Jo. A tady kolem sebe jako mám spoustu lidí, který znám. Takže jestli jako z toho pohledu by to pro mě bylo, si myslím, hodně těžký. Nemyslím si, jako, že bych měl jako problém, když bych tady skončil jít někam jenom jako na pohovor, ale ne, taky by to nebylo nic jako pro mě určitě příjemného. A jak se změnila ta škola za těch 10 let, co tu pracuješ? No, docela hodně. Jak jakoby po té technické stránce, tak po té personální, že jo? Protože tady celou dobu vlastně, co jsem tady, tak tady pracovalo hodně jako mladých lidí. I podobným způsobem jako já, že tady začal jako PVS, pak tady nastoupili na nějaký jako svůj první pracovní poměr a pak se posunuli jakoby někam dál. A zároveň jako ten areál se proměnil a když jsem sem nastupoval, tak jestli si to dobře vybavuju, tak vzadu nebylo jako parkoviště takhle vyasfaltovaný, jak je tam teďko. Nebyly tady ani ty první laboratoře, dneska už tady vlastně máme dvoje, nebyla tady školka. Ta proměna je jako velká. A co se týče zaměstnanců, jsou tady někteří stejně dlouho jako ty? No, myslím si, že tady spousta zaměstnanců, kteří jsou tady díl než já. Jo? Jo, třeba pana Veselýho, tady snad byl ještě na vašce. Jo, ten je tady díl než ty, to je štěpný. No a potom i tady v podcastu už bylo jako spousta lidí, kteří tady bylo třeba mezi prvníma absolventama a pořád tady působí, že jo. Ale byli mezi tím třeba někde jinde, že jo? Jako třeba Petr Oros. No, Peťa zrovna jo, ale tak třeba direktor Vejta Stehl, že jo, tak ten je tady od začátku. To je štěpný. Co myslíš, že tady ty lidi drží? Myslím si, že jako tím, že byli od těch studentů přes nějaký jakoby to první působení tady na těch jako nižších pozicích referenti a postupně jako šli vejš, tak tady za tu dobu už jako něco vybudovali a třeba taky jako nechtějí úplně jako opouštět a furt mají jako nějakou vizi, jak to posouvat do budoucna. Jakou vizi máš ty? Já vizi asi žádnou nemám. No. Ne, jako mám nějakou představu hrubou, jak by to mělo jako probíhat s tím, že když by to jako dopadlo asi ideálně, tak třeba ještě 10-15 let být tady a pak se přesunout k příbuzným na statek. Kde máte statek? Bohunice, je to kousek pod Temelínem vedle Týna nad Vltavou. A ten Temelín vám tam nějak nepřekáží? Ne, vůbec. Tam krásný výhled na věže. Jo, přesně. Kluci to mají hrozně rádi. A co teda máte na statku za pole, nebo jak se to říká, co všechno máte tam? No, jsou tam nějaký pole, nějaký zahrady a hlavně prasata. Prasata. A slepice. Prasata a slepice. Bývaly tam králíci, ty už na to už se strejdové jako trošku vykašlali, ale ono to taky není jako úplně jednoduchý. A oni taky hodně opravdu jako zemědělský stroje, takže i toho času jako není přece jenom plně hodně. Ale to hlavní živnost jsou ovesných, jsou prasata. No, neřekl bych, že jako hlavní živnost, ono se to jako všechno tak nějak jako doplňuje. Přes zimu se jako hodně opravdu ty stroje, přes léto jsou žně, tak to se jezdí po polích. A jaro, léto jsou prasata. Tím, že o ty prasata se samozřejmě člověk musí starat jako celý rok, že jo. No, jasně. A ty tohle všechno znáš? Ty jsi to dělal od malička, tam jsi to v tom vyrůstal. No, neříkal bych jako, že všechno úplně znám, ale jezdil jsem tam od malička třeba o prázdninách, takže už jako malej jsem tam v gumovkách přelejzal hrádě u prasat. A čím jsem byl starší, tak tím jsem byl víc jako zapojovaný třeba do toho úklidu, protože prasatom se chodí uklízet každý ráno kydat. Dvakrát denně se chodí krmit.
Takže to není, že by si jel na dovolenou a týden ne, tam nebyl. Vždycky tam musí někdo být. Hmm. Jako vždycky se tam nějak jako vystřídali, že třeba babička s dědou odjeli na dovolenou, starali se jenom strejdové, nebo naopak odjeli strejdové. To jsme jezdili hodně často, třeba táta s manželkou, s holkama, vlastně se ségrama a já a strejdové, plus třeba ještě někdo známý a ten týden se tam o to jako starali babička s dědou. Hmm. A ty takhle k tomu vedeš i Míru, že jo, malýho? No, ne, že bych ho k tomu jako vyloženě ved, ale ono je to takový přirozený, že jo. My jako jezdíme tam, já tam v létě pomáhám strejdům, hlavně při těch žních, že jezdím třeba s obelím nebo s balíkama. Mm-hmm. No a jeho prostě hrozně baví jezdit se mnou v traktoru, což jako u malého kluka je asi trošku jako logický. Mm-hmm. Minulý rok jsem ho nemohl dostat z kombajnu, aby jsme jeli vyzvednout manželku do cvičení. Já se pamatuju. 2 hodiny v kombajnu, ne? Nebo jak dlouho jste stavili? Jo, no, 2 hodiny asi ne, ale nějakou dobu tam strávil. Ale jako, já ho chápu, já třeba, když jsem byl malej, tak taky se strejdou jsem vlez do kombajnu, starý 512 po obědě a celý den, když strejda tam jako jezdil v dováže v obilí, tak vždycky mi říkal, hele babička, máš jet z domu na svačinu nebo tohle? Aha. A ne, obsahal jsem s ním 9 večer, jo. Takže 9 hodin jsem seděl, čuměl do lišty, jak... To se ani neřídil, prostě se jenom ne, koukal. Ne, jenom jsem seděl dole, tam jsem měl podsedák ze židle, seděl jsem na pákách, co vlastně to tam ovládali. A jenom jsem koukal, jak se točí lišta a mizí v ní obilí. A to je zábavný, jo, na to koukat. No, mě to bavilo. Dověřadím a malýho to asi baví taky, tak. To je super. A jak jsi se naučil řídit kombajn a traktor? Kombajn řídit neumím. Jo. S kombajnem jsem nikdy jako nejel. To má na starost s kombajnem jezdí jeden ten strejda, mm-hmm. ale s traktorem, no, naučili mě to kluci, jo. Mm-hmm. Ono jako když mi bylo 18 a už jsem měl jako papíry na auto, tak oni právě jako, že by potřebovali, abych jim tam sem tam pomáhal, tak mi jako zaplatili řidičák na traktor. Mm-hmm. Takže nějaký special řidičák na to. No, neřekl bych jako special, ale jako musíš mít zvlášť na auto, zvlášť na traktor, mm-hmm. zvlášť na kamion a tyhle ty další věci. Jaký to je dělat autoškolu s traktorem? No, tím, že já jsem to jakoby od nich měl relativně naučený a zároveň jsme to dělali tam jako kousek, nebudu radši říkat kde a jakým způsobem, ale... No, ale... Takže to nebylo jako ve městě, jak se tady jezdí s traktorem, ale někde na vesnici. Ne, jo, jezdilo se tam, je tam jedna škola mm-hmm. a v rámci té školy dělají i právě řidičáky mm-hmm. na traktory. Takže, mm-hmm. takže dobrý. Takže tam jsme jakoby jezdili po okolí. Mm-hmm. A chtěl bys to teda dělat? Myslíš, že se tím dá uživit dneska? No, myslím si, že jo. Samozřejmě je to taky trošku těžký to zemědělství, že jo, může se vždycky něco jako stát, no, právě. Přijít z kroupy na všechny pole a člověk má po úrodě. Ale, a taky jsem jako možná blbě, to jakoby, možná, že to jako vidím trošku blbě tím, že tam pomáhám jenom na těch věcech, co mě víceméně jako baví. Jo, a to, co že v létě prostě jezdím s obilím nebo s balíkama a nedostávám se jako k těm dalším věcem, protože jsem jako samozřejmě tady v práci, tak že bych jako po práci jel na statek a ještě jel třeba orat nebo něco, tak to ne. To není tak zábavný, jo? Já nevím, já jsem nikdy neoral. Třeba to já vlastně jezdím s obilím, jezdím s balíkama, otáčel jsem seno, nahraboval jsem seno, ale jako... třeba k setí nebo k těm s těm věcem jsem se jako moc nedostal. Třeba jezdil jsem se strejdou, třeba když to dělal, ale že bych jako sám jezdil, to ne. Takže... To je složitý. Jako věřím tomu, že by mě to bavilo. Hmm. Teď jsem doma si taky občas zahraju Farming Simulator, že jo? Ale... ale nevím. Snad jo? Hmm. Super. A myslíš teda, že se tím dá uživit dneska nějak rozumně? No... Doufám. Těma prasátkama? Čistě prasatama si nemyslím. Takže, musí být ty pole nějaký. No, musí se to jako doplňovat. Uh-huh. Zajímavý. A tak ono taky i strejdové to jakoby takhle doplňují, že něco se pěstuje na prodej, něco se pěstuje, že si z toho jako dělají vlastní šrot pro ty prasata. Jo, takhle. A tak. Máte často zabíjačky? Máte často vepřový? No, vepřový je hodně často. Ale zabíjačka jako taková se dělá jednou za rok. A to jsou nějaký ty vyhlídnutý starý chudinky prasnice. Ne, normálně to se jako vykrmí.
My jsme tam teď byli se podívat a byly tam samý selátka, to bylo roztomilý. Jo, co jo. Se s nimi dělá s tolika selátkama? Každá jich má 10-12, to si říkal. No, tak vykrmí se. Vykrmí se a prodá. Hm? Hm. Něco se zabije třeba takhle přes léto na grill, že jo? Když jako právě se zabíjí hlavně na jaře a na podzim. Mm-hmm. Ty malinký. To jsou jako, že... Jo? Ty malinký se zabíjí. Ne. Dobře, budu ti věřit. Ale vím, že ty třeba, se taky prodávají, ty třeba na té zabíjačce se zabíjí 150 kilový. Dvě. Zabíjíme. A to už je velký, ne? No. No, tak dobrý, ty krásný. No a zabíjačka tě baví? Jo, zabíjačka mě hrozně baví. A umíš to taky zpracovávat, to maso? Dělat, vařit ty věci jako stům? Sám bych to asi neudělal, ale vždycky se tam okolo něčeho motám. Mm-hmm. Třeba člověk jako plní skleničky paštíkou, nebo se míchá na jitrnice, na jelita. Bo ty výrad střívka na to, na jitrnice, na jelítka. A to, když budeš na vesnici, tak se předpokládá, že budeš tohleto, že se budeš účastnit zabíjačky a všechno to budeš jíst, anebo třeba jsou tam některý lidi, který tohleto nesnáší. Ne, tak jako vždycky se tam najde někdo, komu něco nechutná. Třeba manželka to. Ale to není původně vesnice, že? No, není, no. Ale jako já, když jsem byl třeba malej, tak to furt poslouchám, že jsem tam jedl jogurty. Že jsem si nedal ani jako maso nic. A se, když to viděl, tak se ti to akvovalo, ne? No. Nevím, já si to jako nepamatuju z toho mládí tohleto, takže nedokážu jako na tom z toho odpovědět. Tam tohle tanka na té zabíjačce, ty. Ale myslím si, že jako tohle to má spousta jako dětí třeba s jídlem, teď to viděl doma u malýho, že jo, taky. Nemá rád ty věci, co jsem neměl rád já, teď protože jim, tak. Jo. Já jsem býval hrozně vybíravý, když jsem byl malej, tak. No a teď třeba nechodíš vůbec do menzy, tak jsi asi vybíravý pořád. Do menzy? No, tam jsem nebyl tak 5-6 let, to je pravda. Aby kuchařky nebyly uražený, když se to poslouchají. To mě mrzí, pokud uražený budou, ale... Ty si vaříš teda každý den. Ne, že bych vařil jako každý den já, se s manželkou jako střídáme, ale vaříme si, no. A co si vaříte? No, tak třeba dneska máme květákový placičky s bramborovou kaší. Ve středu budu dělat, ne, v úterý budu dělat špízy. To je super. Vím, že v pátek budou špagety s nějakou omáčkou. To jsi mi říkal, že máš plán týdenní, že? Jo. Já mám celkově jako rád věci naplánovaný. Takže my vždycky po víkendu si napíšem seznam, v neděli dojedeme nakoupit a podle toho potom pak v týdnu vaříme. Uh-huh. Ne, že bychom jako měli vyloženě určený ty jídla na ty konkrétní dny, ale obecně jak na ten týden. Mm-hmm. Většinou teda já vařím o víkendech a jeden nebo dva dny v týdnu, tak tam je vybraný pro mě na ten týden nějaký to jídlo, co já ten den udělám a manželka potom vaří podle toho, co jí zrovna přijde pod ruku. Mm-hmm. Nebo co má zrovna chuť ten den. A baví tě vařit? Jo, baví. Super. A když se ještě vrátíme tady k multimediálce, ty to, co tady děláš, to jsi naučil jako samouk, anebo? No, já víceméně jako asi tak 95% věcí, co tady na VŠT dělám, tak jsem se naučil jako samouk. Něco mě ze začátku naučil Vojta Stehel, ale ke spoustě věcí jsem si jako musel nějak dojít sám, no. A to tady jde, přijít sem a všechno se teprve učit za chodu? Není to jako, že bys se musel přijít a všechno umět. Asi spousta lidí se tady učí, že jo, takhle. No, za prvý si myslím, že jako, že jo. A za druhý tím, že já jsem jakoby nezačínal tím, že bych šel na nějaký pohovor s tím, že jako něco umím. Ale nějak jsem jako tady přirozeně postupně nabejval. Já jsem ani jako nezačínal. Teď se nejsem jistý, jestli vůbec ten první úvazek jsem měl jako na 100% nebo ne. Ale jakoby tím, že jsem začal to brigáda, praxe a tohle tak postupně jako se to na sebe nabalovalo, no. Mm-hmm. A ono ten objem té práce na začátku jako byl třeba menší než je teďka. A nebyla multimediálka, tehdy jsem jako nefotil. No a to jsem chtěla říct, že taky fotíš. Jsi oficiální školní fotograf. Fotograf, no. Jak se to stalo? Nikdo jiný to nechtěl dělat. No, tohle se asi jako stalo tehdy, když jsem jako kejvnul na to, že budu dělat na tom marketingu, tak to byla jako jedna z těch prvních věcí, co jsem tady začal dělat. Nějaká grafika tehdy, jsem dělal časopis, ještě se to jmenoval Návštěvník, dneska je to Student. A k tomu jsem dostal foťák s tím, že když je tady nějaká akce, takže ji mám jít vyfotit. Super. Akrát já tehdy jsem absolutně neřešil jako nějaký nastavování foťáku a podobně, prostě jsem si to dal na automat bez blesku a šel jsem a něco z toho vypadlo. A to jsi postupně naučil, jak nastavovat foťák a všecko. No a poslední dva, tři roky si myslím, že to tak bude. Jsem se jako o to začal zajímat víc, že mě jako se nelíbila jako kvalita těch fotek, která ze mě vypadávala nebo z toho foťáku.
A zároveň, jak jakoby spolupracujeme s Jirkou Tvarhem, což je tady asi nejlepší, jeden z nejlepších jako fotografů minimálně jako v jižních Čechách, tak jsme se s ním jako domluvili na nějaký jako tady individuální kurzy, právě třeba tady pomáhal mi fotit tady v multimediálce, jsme tady fotili nějaký lidi, nějaký zaměstnance. A byl jsem u něj na nějakých jakoby fotokurzech, takže... Takže teďka už jsi profík. No. Máš na to i papír. No, jakoby... Nechci jako asi říkat vyloženě profík, ale už si myslím, jako, že se to posunulo jako o hodně... Oproti tomu, co to třeba bývalo. No? To a snad se to bude posouvat dál. Ty vidíš třeba i obálky časopisu, což je super. No, to díky tobě. No, ale jakože to máme všecko in-house. Máme tady zelený plátno, že jo, nebo šedivý, ty to nafotíš, upravíš a nemusíme vlastně to dělat nikde externě, což je super. A taky hraješ na kytaru? Pověz nám o tom něco? No, to je takový... Začalo to na, právě na té střední v Písku, tam byla jakoby hudební místnost, kam jsme chodili tady s tím klukem z IT, s Honzou. Tak on chodil hrát na bicí a na kytaru. A pak se mi kytaru jakoby dostal k narozeninám. Ale tak od těch 16-17 jsem na ní hrál jako stylem, že jednou za rok jsem jí na týden vyndal ze skříně a mě začaly bolet prsty, jak jsem jí tam zase vrátil. A až jakoby letos v lednu jsem se do toho nějak jako ponořil víc. A no, snažím se na ní sem tam něco zahrát. A kde na to budeš čas ještě se učit hrát na kytaru a nahrávat tady všecko? Tak ono díky tomu, že malej chodí spát někdy kolem 8 a manželka chodí chvilku po něm, tak večer a já nerad chodím jako spát brzo, tak na to mám čas večer, anebo si zahraju, jako když přijím domů z práce, třeba hodinku. A to je jenom takový koníček prostě. Jo, jo. Nechceš asi... si založit kapelu. Ne. Chci se hlavně jako naučit ty písničky, co mě baví, co se mi líbí. A... No a to je jaký žánr? Rock metal. Jo, Metallica pořád dokola, víš? Metallica dokola, no. Já jsi byl na koncertě, víš, jaký to bylo? Skvělý, jo. Úžasný. Byl to vlastně druhý koncert Metallica, na kterém jsem byl a ten první byl v Praze v Letňanech, kde tenkrát mi to jako taky přišlo super a teďka v tom Mnichově to bylo jako daleko lepší. Akorát, že, což tebe nevadilo, se to krylo s finále mistrovství světa v hokeji, na který jsme všichni koukali. Míra byl na koncertě Metallica. To nenapadá mě moc věcí, co bych jako upřednostnil před koncertem Metallica. No ale ty celkově nejseš sportovní fanoušek moc, veď? Kromě fotbalu moc ne, no. A koukáš teďka na Euro? Koukám. Teďko stále o víkendu mi nějaký zápasy utekly, ale předtím jsem viděl třeba 16 z 18 zápasů. Ty krása. Co se dělal teď o víkendu, že jsi nekoukal na fotbal? A to kamarád měl narozeninovou oslavu. Zároveň jsme měli v pátek sportovní den tady zaměstnanecký, samozřejmě, tak to na sebe trošku tak nějak jako navázalo. No. Jasně. No. A vy taky chodíte takhle s klukama se navzájem na svatby a tak, takže vlastně i s těma kolegama z IT jste i dobří kamarádi? Jo, tak ono teďkon, co jsou kluci na IT, tak... 3 ze 4 jsou z písecký promky, takže my se jako jo, tak nějak známe už jako dlouhou dobu. No, tak to jsme shrnuli tvý koníčky. Máš ještě něco dalšího zajímavého? Další zajímavý koníček už asi... rybičky no. Máš. Jo, rybičky mám, ty mám je tady v kanceláři, že jo. Ale já jsem měl jako koníček hodně ten fotbal, no. Akrát před 8 lety jsem si přetrhal vazy v koleni a od té doby jsem tak nějak jako se sportem skončil, takže... A našel jsem na operaci? Šel jsem, mám jako plastiku křížového vazu, ale byl jsem potom na pár tréninkách a nebylo to jako ono. Možná, že by se to dalo nějak jako přebouchat, ale tak jak jsem to necítil. Jo, takže už nesportuješ aktivně, bohužel. Aktivně ne, jako s malým jsem tam jako... To zatím ještě moc ne, ale... Čím jakoby větší, tak teďko už jezdí sám na kole, že jo, takže jezdíme jakoby s ním. A počítám s tím, jako, že čím bude větší, tím sportu u něj bude jako přibývat. Dáš ho na fotbal? Když bude chtít. Teďko stává doma, lítá s míčem každou chvíli. Takže, už by mohl, ne? Pomalu. Takže, no, teď jsme se zrovna jako chtěli na to podívat, kam bychom ho mohli jako dát na ten fotbal, no. No a blížíme se ke konci, tak nám řekni, co se ti na to líbí a nelíbí. Líbí se mi tady spousta věcí. No. Líbí se mi tady pracovat, mám tady jako rád spoustu lidí.
je tady příjemný prostředí, líbí se, jako jsou lidi, co říkají, že jako třeba je to tady zastrčený na kraji města a podobně, ale mně se to jako naopak právě líbí, že je tady relativně klid. Je tady krásný zelený areál. A to je pravda. Co se mi nelíbí, jako těch věcí asi není tolik. Myslím si, že by se to jako mohla zlepšit práce jako třeba s novejma zaměstnancema. Že občas jsou jako trošičku hozený jako do vody s tím. Protože se počítá s tím, že všichni jsou zvyšit. No, to je taky jedna věc. No, že jako prostě spousta věcí, jo, spousta lidí, jako si to ušité nějakým způsobem prošla. No. A pak ty jsi zmiňovala menzu, ale já jako nemůžu se k ní úplně vyjádřit, protože jsem tam hodně dlouho nebyl. Okay. Ale myslím si, že jako minimálně, co mám jako zpětnou vazbu, i třeba od manželky, která tam přestala chodit, tak to by se to by se mohla zlepšit. Taky trošku zlepšit. A já mám rád jako zelenou, takže mohlo by tady být více stromů, i když je jich tady dost. Tak. To se spíš kácely, veď, to je blbý. A ono jako zase kácely, ale jak se, oni se kácely kvůli těm laboratořím, že a máš podmínku vždycky za nějaký vykácen stromy vysázet nový, takže zase se sem vrátili, ale strom ti za rok nevyroste. No jasně. A kdyby si měl něco pořídit, ještě jako třeba tuhle multimediálku si zařídil, tak co by to bylo ještě tady na škole? Další multimediálka, která by něco větší. Chtělo by to, aby byla o metr vyšší, o pár metrů širší. A co bychom dělali se dvěma multimediálkama? Myslíš, že by se to kapacitně naplnilo, využilo? Možná jo, veď? No, nevím. Já jsem nějak nepřemýšlel, co by se vlastně stalo s tohle původní. Ale jako vím, že jako technicky tady to nebylo možné a jsem fakt jako rád, že tu místnost máme, ale určitě by jako neškodilo, kdyby byla o ten metr vyšší třeba kvůli jako světlům, nebo jak jsou tady fotoplátna, tak aby se jako uchytili vejš a podobně. A super. A poslední otázka, jako bys chtěl mít super schopnost? No, řešili jsme to, že jo? No, řešili. A já už jsem říkal. Já už si taky nevybavuju, co jsem říkal. Vím, že jsme řešili určitě neviditelnost, teleportování a tyhle ty věci. Zastavování času. Zastavování času? Jakože by si zastavil celý svět a ty by si jedinej chodil a takhle ještě vrál lidem do nosu, nebo co by si dělal? No, a pak jsme řešili ještě nějaký jako náhled do budoucnosti a podobně, že jo? Ale já už nevím, co mi z toho tenkrát jako vyšlo logicky. Taky nevím. Ale jako neviditelnost není špatná, že jo? Nebo, ale ta teleportace je možná jako lepší, že si řekneš, že teď budeš jako na Havaji a podobně. No, přesně. To by se mi asi líbilo nejvíc. Tak jo, takže myslíš, že dobrý dneska, že to povedlo? No, bál jsem se toho víc, že si mě podáš. Ne. Žádný pikantnosti by se nám stejně neřekl, takže. Ne, tak já žádný pikantnosti nevím. No, samozřejmě, samozřejmě. Nikdy se tu nikdo neopil. Přesně. A nic zvláštního se tady nestalo. A ta částka taky absolutně nesouhlasí. Jo, ta částka taky nesouhlasí. Tak jo, tak děkuji za návštěvu. Příště zase budeš pěkně u svého počítače. Já děkuju, že jsi přijmula moje vlastní pozvání tady k 50. dílu. A tak museli jsme to nějak oslavit, ty půlkuletiny. Tak jo, tak příště to budeme mít, dámy a pánové, primátorku města České Budějovice. Naschledanou.